Pozor! Stav se, bio kaš prazno, je tam. Po pípnutí otočíš kartu a zdrháš do krytu. Jo. Pozor. Žlutá, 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 žlutá. Všechno. Tak, jestliže jsi skončil, vybůkeš prázdnou. Jeli prázdná na místoty. Kurde, co to drží v té ruce? Ruce na volant, pozor. Telefon zase. Jestliže si skončil, vyvíj zbraň, kaž prázdný.